Deadpool eskortuje Nicka Furyho? Hádám, že vám bylo jasný, že tenhle ten film musím vidět. A dost možná, že udělám tenhle ten for. I will bust a cap in your ass. Have you ever said please? Please, motherfucker! Why are we always yelling? Jesus Christ! Really? What happened to the seatbelt rule? Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Rejta, vítejte u recenze filmu Hitmanův Bodyguard, kde v hlavních rolích hraje Ryan Reynolds a Samuel L. Jackson. No a tyhle ty dva týpci jsou mi dva docela dost oblíbený herci, přestože hrajou pořád okolo takový ty standardní svoje charaktery, který tak nějak no, snaží se podobným způsobem prezentovat oba i na veřejnosti v podstatě. A já mám rád prostě oba tyhle ty lidi, tyhle ty charaktery, takže se na ně vždycky rád podívám a z toho důvodu mě tenhle ten film i bavil. Pokud vy nemáte rádi motherfucking motherfuckera, tady toho Samuela L. Jacksona, tak se vám asi jeho charakter nebude tak úplně zamlouvat a zrovna tak to je i s Ryanem Reynoldsem, čili jenom tak jako na úvod. Jinak, tenhle ten film je teda o tom, že Ryan Reynolds je bodyguard, který musí eskortovat Samuela L. Jacksona, který je pro změnu zabiják, a prostě musí eskortovat z nějakého místa na nějaký jiný místo z určitých důvodů a samozřejmě cestou nastanou obrovský komplikace, vlastně nastalo už tak trochu předtím. No a to je v zásadě celý. V roli hlavního záporáka tady máme Garyho Oldmana, který tím svým charakterem tak úplně nezapadá do tohohle z toho filmu, nicméně podává velice, velice kvalitní herecký výkon a kromě něj je tu ještě jedna slavnější herečka, to sice Selma Hayek, která hraje ženu Samuela L. Jacksona a ta je neskutečně vtipná, je jí teda ve filmu celkem málo a nejsem si tak úplně jistý, jakou by ty dva spolu měli chemii, mám takový zvláštní pocit, že ne úplně dobrou, nicméně oni jsou málo kdy spolu na scéně, takže to vlastně ničemu nevadí a Selma Hayek jako taková je prostě vtipná a její konverzace se Samuelem, který ve filmu jsou taky neskutečně vtipný, takže to je prostě věc, která mě přímě překvapila a od Selmy Hayek většinou nějak nic jako nečekám, ne, že mě v nějakém filmu třeba srala nebo takhle, nicméně jsem ji rozhodně nikdy neviděl v takové pozici, v jaký byla tady. Takže to jako na to se rozhodně můžete těšit, pokud třeba máte Selmu Hayek rádi nebo tak prostě. Každopádně tenhle ten film je prostě komediální akční námrt a nic víc, nesnaží se ani být ničím víc drtivou většinu času. A zkrátka, když jsou spolu Reynolds a Samuel Jackson, tak to funguje skvěle, ty dva prostě hláškujou a ne, že by spolu měli nějakou extrémně dobrou chemii, ale nemají spolu ani špatnou chemii, řekl se k sobě jakoby celkem hodějí, ty charaktery nejsou až tak rozdílný, jak jsme z takových těch podobných filmů, kde dva lidi musí prostě překonat nějaký překážky a někam se dostat, takový ty buddy cop, lehce road movie nebo něco takového. Tak většinou jsou ty charaktery podstatně víc odlišný než tady, přestože oni jsou jako odlišný dost, ale trošku jiným způsobem, než jsme třeba většinou zvyklí, protože vlastně oba jsou hodně naskylený v nějakých bojových uměních, střelbě a podobných věcech, takže žádný z nich není takový ten jako úplnej outsider tady v tom ohledu. Nicméně jinak jsou jakoby docela dost odlišný, Ryan Reynolds je takový víc jako puntíčkář, plánovač a tak, zatímco Samuel Jackson jde do věcí víc po hlavě, takže je to trošku jiný rozdíl než většinou, jakoby jako trošku twist na tu standardní formuli, kterou tyhle ty filmy mývají, ale není to nic přehnanýho, jo, takže pokud jako máte podobných filmů dost, tak tohle je trošku jiný, ale ne nějak výrazně. Gary Oldman teda je dost dobrý jako záporák, ale jak už jsem říkal, toho filmu úplně nesedí. A jinak akční scény jsou fajn místy, je kamera trošku zbytečně rozklepaná a není tak úplně vidět, co se děje, ale stane se to docela málokrát, většinou je to úplně v pohodě. A akční scény jsou dobrý, většina, neřekl bych, že je to prostě něco extrémně úžasného, nad čím by člověk úplně jako, nevím, slintal ještě týden potom, nicméně ještě teď si prostě pár nějakých těch scén pamatuju, čili je to lepší než průměr, takže hádám, je to nadprůměr. No a to je bylo hádám skoro všechno, co se k tomuhle z tomu filmu dá říct, je to vtipný, je to akční, jo, jsou v tom jistě nějaký vážnější scény, které by sami o sobě fungovaly, ale působí tak trochu nepatřičně v tomhle z tom filmu a možná je to o něco delší, než by muselo být, přece jenom má nějaký 2 hodiny, já si myslím, že taková hodinka 3/4, hodinka,
nevím, 50, možná dokonce hodinka a půl, něco tady v tom range, že by tomu filmu sedlo o něco víc, tady by se dal možná něco zkrátit začátek nebo konec. Nicméně to jsou takový jakože detaily. Rozhodně si myslím, že každý, kdo na tenhle ten film půjde s tím, že chce vidět vtipnou akční jízdu a má rád Ryana Reynoldse spolu se Samuelem L. Jacksonem, tak bude absolutně v pohodě, dost možná i přímo slintat blahem, nebo jak bych to řekl, jo. Závěrem teda, vyplatí se na tenhle ten film jít do kina? Já myslím, že většině lidí, všem, co mají rádi zkrátké komedie, jak už jsem říkal, tak těm se to určitě vyplatí a film si podle mě zaslouží i Meredovu pečeť kvality, protože mě se kurva líbil, takže já myslím, že si zaslouží mít to hodnocení nad nějakých 80% na CSFD. Musím vymyslet nějaký fakt ještě trošku přesnější systém těch hodnocení. No nic, to už by bylo opravdu všechno. Díky moc za sledování a myslím, že to bylo dneska trochu víc spoileroidní než většinou, takže mi třeba dejte v komentářích vědět, jestli jsem vás nějak nenasral. Vy stejně dáte vědět, když vás naseru, to jsem si jistý. No, to už je fakt všechno. Ještě jednou díky za sledování, myslím, že ještě jednou. A někdy příště.